Další sportovní reportáž nás zavede na fotbalové hřiště. Na stadionu fotbalového klubu Čechie v Kralupech u Dýhárny se hrálo městské derby třetí třídy Mělnicka v Kopané. Domácí fotbalisté tabulku 14 týmů vedou. Hosté byli před utkáním na 10. místě. Čechie hrála v červených dresech, hosté v bílých. Utkání začalo přesně v 16:30 a než se fanoušci stačili pohodlně usadit, vedli už domácí 1-0 brankou Kováře. Domácí tým zdobil rychlý přechod do útoku, ale střelecky se jim nedařilo. Hosté se pomalu rozehrávali, ovšem útoky na bránu vyšly na prázdno. V průběhu prvního poločasu byl za hrubý faul vyloučen domácí Hořák s pětkou. Od té chvíle hráli kralupští fotbalisté v 10. Při jedné povedené akci Čechie střelil Gospodinov se 14. druhý gól a tato branka domácí hráče uklidnila. Ve druhém poločase vycházela snaha obou celků pohnout skórem vniveč. Chyběla přesnější přihrávka a zakončení. Ukázalo se také, že některým hráčům chybí předvídavost a přesnost v přihrávce. Trenéři takticky střídali hráče v poli. Lépe to vyšlo hostům, když střídající dobíjač se 14. snížil vedení domácích na 2-1. Další branky v sítích neplatily pro postavení mimo hru. Až na jeden faul to bylo pěkné a pohledné derby. Domácí úlohu favorita splnili a získali 3 body. Pro 256 diváků to byla příjemná podívaná.